Nebylo by to lepší tu svatbu zrušit? Ne, nebylo. Pozval jsem všechny, včetně několika hodně vlivných chlápků. Za 6 hodin to má začít. Jestli nezačne, tak co si ti pánové o mě asi řeknou? Že jste vy měk, když nedovedete donutit nějakýho ocasa, aby si vzal tu vaši krávu. Co? Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.